Zdravím vás všechny. Dneska jsem na české premiéře jedný japonský novinky, která si odškrtává všechny takový ty boxíky, které dneska mají lidi rádi. Je to SUVčko, splněno. Nabízí se jak s pohonem předních kol, tak s pohonem všech kol, splněno. Můžete ho mít jako automat i jako manuál, splněno. Takovou zajímavostí je, že kompletní nabídka motoru jsou jenom čtyřválce, žádnej tříválec. No a nakonec to nejzajímavější, cena, která vás donutí zapomenout i na Dacia Duster. Dámy a pánové, přivítejte nové Suzuki S-Cross. Tak S-Cross novej výrazně změnil design, má takovejhle ten drsnější, víc SUVčkovej vzhled. Je tady mnohem větší maska s troškou chromu. V téhle tmavé barvě to asi úplně nevynikne, je to prostě takový klasický SUVčko. Něčemu, čemu jsem úplně nepřišel na chuť, tak jsou tyhle ty hranatý výřezy pro blatníky, z čehož se dneska tak trochu stává u SUVček. Standard, nejsem toho úplně šéf. Jinak je vidět, že ty tvary jsou udělané především s ohledem na funkčnost, aby to auto sloužilo, abyste ho mohli co nejpohodlněji používat a aby samozřejmě taky něco vydrželo. Pokud je o kufr, tak ten nabídne, když se do něj dostanu, nabídne v základu 430 litrů, což je vlastně velice slušný, řekl bych, až 1200 po složení sedadel. Já tady teda mám variantu s pohonem všech kol All Grip. Je tady taky napsaný hybrid, jedná se teda o klasický mild hybrid, k tomu se dostaneme později. Pokud jde o místo, tak když si teďka vlezu sám za sebe, vzadu je teda taková klasická lavice, ta se dá sklápět 40-60. Oklepeme botičky. Tak když sedím sám za sebou, tak musím říct, že s místem je to úplně bez problému. A nad hlavou mi pořád zbývá jistá rezerva. Fajn je taky, že dveře se dají otevřít do velkého úhlu, takže nastupování do auta je úplně bezproblémový. Navíc klasicky SUVčko je, tak lavice je samozřejmě vejš, takže nastupování dovnitř je velice, velice pohodlný. Pokud je o interiér, tak ten má spíš takový jednoduchý tvary, což mě vůbec nevadí, protože u tohle z toho aspoň žádným způsobem neutrpěla funkčnost. Můžete vidět, že tady jsou úplně klasický ovládací prvky, takže žádný přehnaný dotykový ovládání. Je tady klasický panel na ovládání klimatizace. Snad jenom teda autorádio mohlo zůstat na klasickém tlačítku, máte tady tohle dotykový, nebo potom využijete to, co je na volantu. Jenom přeběhneme na sedadlo řidiče. Tak jak vidíte, tak interiér je spíš takový jednoduchý. Líbí se mi tohle to použití měkčených materiálů, takže to působí trošku takovým příjemnějším dojmem. Jinak zpracování asi docela v pohodě, nemám k tomu žádných výraznějších výtek. Jak jsme si říkali, je to prostě jednoduchý auto, který hledí především na použitelnost. Tomu odpovídají i klasický budíky. Nenajdete tady žádnej takovej ten fancy digitální přístrojový štít, ale za mě to vůbec ničemu nevadí, protože tohle se dobře čte, normálně to funguje. Vůbec, ale vůbec mi to nevadí. Potom tady najdete klasickou manuální převodovku. Můžete mít teda i automat, pokud chcete 6-stupňový. Manuál, fajn. Potom vedle toho ovladač jízdních režimů. Můžete si volit mezi od sportu až po sníh, zamknoucí diferenciál. A klasická manuální ruční brzda, což je určitě taky fajn. Myslím si, že tohle auto úplně nebude pro ty lidi, kteří jsou žaví po všech nejnovějších technologiích, ale jak už to u Suzuki bývá, tak oni se snaží ty auta stavět spíš tak, aby fungovaly, aby to auto zkrátka sloužilo tak, jak mělo, aby bylo trvanlivý a aby to nebylo nějak zbytečně složitý. Za mě teda naprosto v pořádku, prostě jednoduchý, příjemný, ergonomicky použitelný auto, ve kterém je dostatek prostoru. No, takže tohle by teda bylo Suzuki SX4, tohle by teda bylo Suzuki S-Cross zvenku. Dejte mi vědět, jak se vám líbí, jdem se ještě rychlostí mrknout na to, jak se s ním jezdí. Tak pod kapotou toho fešáka, kterýho tady dneska mám, je teda klasická suzukácká 14-stovka BoosterJet, která má výkon 95 kW a 230 Nm. Jde teda o mild hybrid, takže má ještě starter generátor, klasicky 48V, který přidává asi 10 kW, dejme tomu nějakých 90 Nm. Nicméně tenhle ten hybrid nemůže jezdit čistě na elektřinu. Ta hybridní pomoc je tady především kvůli tomu, aby vám pomáhala při rozjezdu, aby odlevovala motoru, anebo aby vyhlazovala reakce na povely plynového pedálu. Auto by tak, jak svým způsobem mělo být čipernější, zároveň
taky úspornější. Tenhle ten motor znám, řekl bych, velice dobře a musím říct, že je povedený. Dynamika naprosto dostatečná, příjemně chbitě reaguje na povel plynu, v celku rád se vytáčí a spotřeba vůbec není strašná. Věřím, že s podobným autem se bude dát jezdit někde kolem 6 litrů. Na podrobnější zkoušku se ale bude muset počkat do klasického testu. Motor jako takovej je ale dobrý, má silný střed, dobře reaguje, je skvěle spárovaný s touhletou 6-stupňovou manuální převodovkou, která má mimochodem příjemně krátký, přesně vymezený dráhy, takže souhra tělen z těch dvou je prostě velice dobrá. Pokud je o interiér, už jsme si o tom něco řekli, sedí se mi tady příjemně, z auta je dobrý výhled, jsou tady pohodlné sedačky, byť jsou teda poměrně tuhý, ale nemyslím si, že by to při delší cestě vadilo, protože jsou hodně podobný jako těm ve Vitaře a v těch jsem odjezdil dovolenou v Rakousku a neměl jsem s tím nejmenší problém. Pokud jde o jízdní vlastnosti, máme dneska na projížďku jenom půl hodinky, takže vám k tomu moc neřeknu. Nicméně, S-Cross působí na silnici poměrně jistě a dospěle. Řízení je příjemně lehký, je velice přesný, auto ho příjemně poslouchá a podvozek, aspoň co můžu říct, tak se jeví velice komfortně, zároveň ale v zatáčkách nepůsobí takovým vyměklým, rozbředlým dojmem. Musím říct, že S-Cross z téhle krátké ochutnávky na mě udělal opravdu velice dobrý dojem a moc se těším, až si ho budu moct vyzkoušet na klasický týdenní test. Bohužel vám neřeknu nic k odhlučnění, protože jak vidíte, tak padá tenhle ten Sirite a všechno to mlátí ze spoda do podvozku, takže je to opravdu velice těžký soudit, ale takhle na první pohled. Na mě to auto dělá dobrý dojem. OK, uznávám, že ten vzhled není úplně nejpřitažlivější, to už si musí asi každý rozsoudit sám, ale obecně si myslím, že tyhle ty auta jsou spíš o tom, co svýmu majiteli přinesou, než jak u toho vypadají. A tohle to přináší dostatek prostoru, na první pohled opravdu solidní jízdní vlastnosti, spolehlivou čtyřkolku, kde si můžete hrát tady s režimama, dokonce zapnu u závěrku a mám vyzkoušeno, že z Vitary tahle čtyřkolka funguje opravdu výborně. Navíc auto, jako každý Suzuki, bude robustní, bude spolehlivý, bude jednoduchý na údržbu, což je jeho obrovská devíza. Pokud je o prostor, tak nevidím problém v tom, aby si takovýhle auto koupila nějaká menší rodina a využívala ho jako jediný doma. Z nějakých slabších stránek, tak upřímně, ten interiér je jednoduchý, je funkční, ale už působí trošku zastaralé na to, že jsme v horký novince. Ale, jak říkám, tohle je prostě to, jak to Japonci dělají a oni se koukají spíš na to, aby to bylo spolehlivý, na tu funkčnost, uživatelskou přivětivost a z toho pohledu není co vyčítat. Navíc tohle to není konkurence, já nevím, pro Škodovky, pro Kamika nebo pro něco takového. Tohle je spíš pro mě konkurence třeba pro tu Dacia Duster a oproti tomu je tenhle ten 4,3 metrů velký SUVčko výrazně velký pokrok ve všem, co se týče místa, jízdních vlastností, motoru, ta 1400 je fakt super, zpracování, prakticky všeho. No a aby jsme se dostali teda k těm cenám, tak základ za předokolku, zase ze 1400 čtyřválcem, je 508 tisíc. Pokud budete chtít čtyřkolku, tak ty začínají někde kolem 580 tisíc. No a Dacia Duster se srovnatelným benzínovým motorem je asi za 520, 530 tisíc. A můžu vám na rovinu říct, že Suzuki S-Cross za těch 40 tisíc navíc, aspoň takhle z té první ochutnávky, rozhodně stojí. Nemusíte se ale bát, že by se S-Cross kvůli svému staroškolskému přístupu vzdal moderních technologií. Nabízí systém Suzuki Safety Support, který má senzory kolem celého auta. Těšit se tak můžete na adaptivní tempomat s funkcí Stop & Go, 360 stupňové pokrytí okolí vozu, včetně panoramatického pohledu při parkování, hlídání jízdy v pruzích, automatické brzdění a spoustu dalšího. Suzuki v novince skvěle zkombinovalo klasický přístup s moderními technologiemi tak, aby šlo o upřímné funkční auto bez zbytečných výstřelků, zároveň ale nebylo ochuzeno o nejmodernější bezpečnostní prvky. Tak jo lidi, tohle to by byla taková první malá ochutnávka se Suzuki S-Cross. Neměl jsem moc času na to, abych prověřil úplně všecko, ale na první pohled opravdu solidní auto, ve kterém je spoustu místa, je příjemný na denní používání. Působí robustně, podíval jsem se i na nějaký polňačky mimo silnici, to auto nejevilo sebemenší známky, nějaký nejistoty, nic tady nevrže, neskřípe. Čtyřkolka dělá to, co má. Opravdu, troufnu si říct, že jedno z posledních takových těch obyčejně dobrých aut na trhu a svoji cenu si dokáže bez problému obhájit. Je to prostě velice moderní analog. Tohle lidi ode mě dneska bude všecko, mě už za 3 minuty končí zkušební jízda, tak mi dejte do komentářů vědět,
jak se vám novej S-Cross líbil. No a my vidíme se zase u dalšího auta. Tak, zdar.